probíhá v jakýmsi pomyslný zlostí. Tady bude asi další velký fanouškovský hlas Andreas Mikkelsen. Loňský vítěz seriálu IRC. Také už se blíží k autobusáku. No a kromě toho, pokud je o Andrease Mikkelsena, tak ten má velmi dobře nakročeno k tomu, aby se stal obhájcem, úspěšným obhájcem toho titulu, protože vede o docela slušný balík bodů. Jinak s Andreasem Mikkelsenem je počítáno jako s týmovou dvojkou továrního týmu Volkswagen pro rok 2013 za Sebastianem Ožierem. A tohle je Honza Kopecký. Točí na titul mistra republiky České a průběžně proti Jirce vrtí druhý. Tak, čekáme na další časy v cíle. Už jsme říkali 9, asi v cíle neuvidíme. Bohužel, to nás hodně mrzí, ale čekáme tady na 8. Florian Goron, i když ten asi nebude patřit k největším favoritům. A tohle je Václav Pech. Ta úvodní vložka se relativně nevyvedla zatím Mikalu Solovovi, tomu patří až 23. místo průběžně s časem 8:11,2. Další Araj potom čas 8:16,1, 30. A je